Vítejte u dalšího vysílacího dne European Masters Group Stage. Už se nám pomalu blíží do konce a jak už znáte z toho světového šampionátu, tak ty první čtyři dny se ty skupiny různě míchají, ale od dneška následující čtyři dny budeme sledovat vždycky tu jednotlivou skupinu. Dneska to bude skupina B, Agorouk, Misfits Premier, SAPAP, všechny tyhle týmy 2-1 a nakonec G2, Artix, Akademka z 0-3, takže já si myslím, že G2 ještě budou chtít potrápit a zbyt tak té skupiny. Pořád nevíme, kdo postoupí, jestli to bude Underdog, SAPAP nebo Misfits. Nám ukážou tu jejich dominantní hru, která jim jednou trochu jela, ale to já už tady musím přivítat se mnou Morčáka. Tome, vítej tady, jak nahlížíš na celou tu skupinu, jak se těšíš a co říkáš na třeba i zbytek celého turnaje a klidně na ten jeho průběh? Tak já tě zdravím, Honzo, a zdravím samozřejmě všechny do streamu. No, na tuhle skupinu se těším neskutečně, protože pokud jsou, dejme tomu nějaký způsob, nebo dejme tomu ty možnosti těch výsledků vlastně po tom prvním týdnu, tak si myslím, že tenhle jeden z těch nejzábavnějších, protože máme jedno takový outsidera, který ještě potenciálně může udělat nějaký šílený comeback, což řekl bych, že asi OK, jako G2 Arctic, co si budem, nemají jest tak moc velkou šanci, ale pak jsou to tři týmy, které bojují o dva spoty a s tím, že všechny začínají na tom skóre 2-1, tak je strašně těžký dávat nějaký predikce, kdo to nakonec urve a o to, dejme tomu víc, lítej souboj to bude. O ty samozřejmě dva postupy, pak do té následující knockout stage, takže já se samozřejmě těším na tuhle skupinu, ať už jestli třeba G2 Arctic to ještě nějak vykouzlí a nějak se vrátí, ale bude to pro ně dost těžký, protože co si budem, když začneš 0-3 a teď přecházíme do toho formátu, kde odehráš všechny ty zbývající zápasy během jednoho dne, tak když si byl hold na té trajektorii trošku dolů, tak je docela těžký pak nějak během jednoho dne, už to není takový to, že třeba jeden den se pokazí a řekneš OK, spravíme to dalšího dne, hele, G2 Arctic, stejně jako všechny týmy, v téhle skupině dneska to, co se naučili během toho posledního týdne, tak to nám všechno dneska musí ukázat, protože je to jediná šance a samozřejmě ten poslední den, kdy můžou urvat ten postup. Já se možná z tohohle důvodu trochu bojím o SAPAP a je to proto, že G2 Arctic, tak pokud něco zlepšili, tak si myslím, že to pořád nebude stačit na ty výkony Rogue nebo Misfits. I když SAPAP dokázal je samozřejmě tu jednu hru navíc urvat, nejen proti G2, tak pořád jsou za mě trošku takový underdog i se skórem 2-1. A pokud G2 mají teda šanci někoho porazit, tak si myslím, že to bude právě tenhle ten tým. Nemyslím si, že se G2 zlepšili tak rapidně, aby tady porazili Rogue nebo právě Misfits. A právě proto si myslím, že tyhle dva týmy budou třeba postupující a že přece jenom, i když jsou tam tři týmy z 2-1, takže je to za mě možná trochu jasný. A co je za mě asi nejzajímavější skupina, tak je to Dčko, kdy právě Karmín Corp jako jediní docela dost utíkají a u zbytku, protože tam je Německo, no, to bude Španělsko taky boj, no. A právě ta NLC, seed 1, tak budou bojovat právě o ten druhý postupový seed se stejným skórem a Karmín ti vypadají, že jim nikdo tu hru nesebere, takže to by byla asi za mě nejzajímavější skupina. Tomé, tedy by ses měl vybrat mezi od Ačka do Dčka, tak která tě baví nejvíc a z jakého důvodu? Hele, mně se asi nejvíc líbí to Bčko, myslím si, že je to takový zajímavý příběh, protože G2, že jo, velký jméno, ale mají 0-3, tak všechny zajímá, jestli zvládnou teda udělat ten comeback a pak Rogue společně s Misfits na tom vrcholku tabulky jako dvě samozřejmě dost známý organizace, zároveň samozřejmě akademky týmu Rogue a Misfits a do toho je tam takový ten černý kůň, který normálně třeba by ty predikce byly spíš třeba pro G2 Arctic, že potom prvním týdnu budou nad SAPAP, ale asi moc lidí pro mě nepředpokládalo, že SAPAP skončí s tím skoro 2-1 a G2 ti to tak těm to úplně nejvíc nevíde. Takže já jsem asi fanoušek toho Bčka, ale samozřejmě to Dčko může být hodně zajímavý s tím, že u toho Ačka, Cčka, tam máme v podstatě to hezky rozdělený, prostě 3-0, 2-1, 1-2, 0-3, takže, ale ještě se to může zamíchat samozřejmě, takže nechceme předbíjat. U Cčka je problém, že z 0-3 je tam Macku eSports, kteří v jedné hře můžou vytáhnout nějakou šílenost, samozřejmě je tam Dreedy, ale ten tým z 1-2 je Mousesport s Liderem. No právě. To je ono, to je ta věc, která mě třeba u toho Cčka docela dost děsí. A u Ačka, Hamkers i ANO ukázali docela crazy playstyle a tým z 0-3 je Kick. To je jako ty výsledky tady na European Masters jsou fakt šílený. A my už teda se posouváme pomalu listy do draftu, kde tedy Seraphine, Nocturne, Thresh jdou do banu ze strany G2 Arctic, takže na blue side tyhle čempioni půjdou pryč. Na druhé straně Kai'Sa, Tristana, Hecarim, což znamená, že Lucian, Orianna, Lilia a Udyr
celou Open. A já nečekám asi nic jiného než Udyr, Lilia matchup, i když pořád se nám nabízí Volibear, který se docela dost teďka dostal do popředí té mety, silný early game jungler, může docela jednoduše divovat, protože vypíná věže, takže Tome, jestli máš něco k banům a k first picku, nejspíš na Orianu? Asi zatím jsou tady, nebo jako nějaký velký překvapení tady asi není, za mě možná ten Kai'Sa ban je trošku překvapivý, ale pořád je to něco, co se pak vidí jako komfort pro své oponenty, i když nemyslím si, že Kai'Sa by byl šampion, který jo, stojí za to úplně perspekovat, my jsme na to viděli krásné odpovědi, třeba Senna, Tahm, Kench, který jsou stále otevření, takže v tom případě si nemyslím, že by Kai'Sa byl úplně viable, takhle blind pick, strašně brzo v tom draftu. Orianna, to je takový standard, G2 Arctic zatím nevytahují nic nestandardního a my jsme mohli vidět, že Orianna opravdu hodně stoupá na té prioritě, ale pořád tam můžou přicházet odpovědi jako třeba Viktor, anebo i ta Akali, kterou už jsme párkrát na EU Masters měli, třeba v ruku lidera Assassin, který je hodně nebezpečný po těch změnách, my jsme se o tom kolikrát bavili, trošku pomalejší early game, tam má opravdu ty energy costy obrovský, no ale jakmile Akali hitne první item, má nějaký ty body v tom Qčku, takže kolem toho levelu 9, jakmile v podstatě skončí lane phase, tak ta Akali to dokáže udělat opravdu hodně. Mně se Akali líbí, jako ta odpověď do Oriany, je to super. Samozřejmě další odpověď nám přichází, asi nejčastější matchup, kdykoliv pikneš Rael a Alistar není v banu, tak co jiný obrát, než právě Alistara, Gragas, ještě ta druhá varianta, ale Alistar je vždycky lepší. A když prostě vidíš tuhle tu Railku, tak tam tohohle čempa pošleš. Přichází dokonce Lilia k Orianě místo Udyra. Či já bych tady možná radši klidně toho Udyra viděl. S tímhle si ale G2 Artex trochu říkají OK, tak budeme kajtit. Budeme hrát trochu víc. Defenzivně nebudeme mít Udyra, který bude celou hru counter junglet. A proto vezmeme toho power farmícího junglera, který je víc orientovaný na fighty, na ten kiteback, a i když budeme mít double AP jungle mid, je nám to jedno, ale počkej, OK. Dobře. OK, takže zatím, co tady máme, tak je tradeování silných picků do counterpicku. Picknuli silný pick Orianu, counterpick Akali, silný pick Rell, counterpick Alistar, silný pick Lilia, counterpick Kane, takže OK, tohle sapap tady cítí docela dost a teď je potřeba najít čempiona, který ho spáruje z Rell. Je tam pořád Kalista, je tam klidně i ta Jinxka, ale z Rell úplně nechceš hrát třeba takový ty Ezreely, přece jenom jako jo, Rell může roamovat, ale ta její síla není v tom, že hraješ weak side. Ta její síla je v tom, že máš celný engage, že můžeš hrát agresivně na lince a tady mě zajímá, co si VZZ tady pro sebe ukradne, jestli to třeba takhle sta bude. Lucian pořád open, kdyby chtěl Akali flexovat, ale to bych asi úplně nečekal, protože Tuhoers, pokud se nepletu, tak už nám ukázal svoji Akali. Nebylo to vůbec špatný, protože tenhle hráč, který vlastně v tom rostru sapap byl pro nás jediný neznámý, pokud se nepletu. Protože zbytek Merza, VZZ, Spooky i Clowny, tak jsou hráči, kterými jsme výdat mohli vždycky na těch Europěnech a tady tohle byla jediná změna v rostru a byl to Tuhoers. Přesně tak, zrovna se pak vytáhli tu Akali v té výhře proti Misfits Premier, což bylo, to bylo dost crazy, takže Akali je hodně nebezpečný pick, sám picknutý jako weak side a nakonec last pick půjde až pro Marksmana. Ten ta Kane a Akali kombinace je jako dost nebezpečná, to je taková dvojka, která může vyjít buď strašně dobře, anebo to nebude vypadat jako úplně good pro Sapa, protože nemyslím si, že tihle dva mají mezi sebou jako nějakou extrémní synergy, kromě toho, že mají prostě tunu poškození a tunu mobility, ale vyloženě ta interakce mezi těmi dvěma šampiony nějaká extrémně dobrá není. Ale Kane je aktuálně po strach solo queue, já bych očekával toho Blue Kane'a, který prostě bude lítat skrz zdi, bude mít strašně malý cooldown na tom svým méčku a je to neskutečně otravný proti tomhle piku hrát. Sivir a Aatrox, to jsou dva piky, který zas tak často aktuálně nevídáme a mluví o picích, který navídáme. Samira přichází jako last pick pro sapap, odpověď do short range, botlinky, Alistar a Sivir, tak tohle bude ještě divoký a Samira a Rell byla třeba docela oblíbená kombinace, ono teda tíhle šampioni nebyli tak dlouho jakoby, že ho vyšli docela nově, takže jsme zas až tak oba fakt si mohli nevídat, Samira prošla hodně nerfama, ale tady jako odpověď do té nepřátelské botlane, myslím, že ta Samira by mohla docela i fungovat. Já souhlasím, mně se tohle strašně líbí a sapap tady vytahujou
opět a nechci říct úplně něco netradičního, pořád to dává smysl úplně ve všem, co si pikli. Jsou tam Tenkane, je výborná odpověď, Akali, výborná odpověď, Weakside, co je na top lane, a i ta Samira Zrel do enemy botlinky dává prostě perfektní smysl, takže nechci říkat, že je to úplně něco crazy, co není promyšlenýho, ale trochu netradiční to přece jenom bude. Na druhé straně ta Sivir, tak ta bude plnit trochu inačí úkol, řekl bych, že bude docela dost podporovat toho Aatroxa a je tady za mě, i když je tam, jsou tam čtyři hrdinové, kteří dávají damage, tak je tady hodně důvěry v Oskarnina a v jeho Aatroxe, že najde dobrý flank a že to v tom teamfightu bude hodně napřed a bude dávat to klíčové poškození. A toho se trošku bojím, protože Oskarnin, to by se hodně líbil v play-inu, ale, no, ale pak se to nějak zvrtlo. Main stage, tak tím úplně nevypadalo. Já tady asi, kdybych si měl vybrat, kdo tenhle duel urve, tak řeknu Sapap. Už jenom na základě té přípravy, na základě toho, že kluci vypadají, že jdou hrát Fearless, což je za mě strašně důležitý. A proti týmu, který hraje 0-3, hrát s takovým tím pocitem, že nemáš co ztratit, tak může být šíleně nebezpečný, šíleně proaktivní a strašně těžký pro G2, aby vůbec tady něco zvládli urvat. A pokud G2 Artix prohrajou v první hře, tak jsou out, protože to bude znamenat, že Sapap budou mít už 3 výhry a vítěz duelu mezi Rogue a Misfits Premier, který uvidíme hnedka potom, tak budou mít taky ten win číslo 3, což znamená, že G2 Artix nejlepší skóre, který by mohli najít, by bylo 2-4 a byli by out. Takže jediná prohra dělí tenhle ten tým od vyřazení celého turnaje a od toho, že už se nemají šanci podívat do knockout stage. Takže to mé favorit pro tebe, nebo na základě draftu, kdo si myslí, že tuhle hru urve? Na základě draftu, ale já jsem fanoušek prostě to, co tady postavil Sapap ve výsledku, i když jako ta mid jungle dvojka toho úplně třeba, to se mě zas tak extrémně moc nelíbí, ale těším se na tu botlane, těším se na Rell a Samiru, kteří budou rád agresivně, budou vyvolávat te skirmiše a G2 Arctic, tady už rovnou fajtíme na level 1. A jedem, netka od jedničky, Sapa musí používat svůj heal, VZZ. To s Mercou nedají vůbec zadarmo svému soupeři, takže tohle bylo super. Exhaust a heal spálený za cenu cleanse a ignite. Sapap mají oba své flashe, G2 Artix se taky, ale tady šlo vidět, jak ty trady můžou vypadat, pokud Mersa najde ten prvotní engage. A tohle byl level 1, kdy si prostě Sapap pohráli s botlinkou G2 Artix a obrovský nerespektování přichází od Sapy a jeho supporta. A wait. Tomé? No. G2 Artix mají Saba, tam hrál Efias. Takže hraje Vachon BB. Jo. A já jsem si říkal, jako jsem ten nick ještě neviděl. Jo. A jsem si to musel jít ověřit, takže Efias dostal možná, nevím, jaký je tady k tomu důvod. Vzhledem k tomu, že Vachon tady není main support svého týmu. A takže i takováhle změna. Tím tedy nevím, jestli bych úplně souhlasil, protože pokud se nepletu, tak on nehrál ani jeden zápas za G2 Artix a byl tam od jara jenom jako sub. Zajímavé, G2 Arctic, tohle tedy očivně ten přístup, který oni zvolili, mysleli se, že něco jim tam úplně nešlape, neklape s jejich supportem a proto tedy změna hráče, ale je to samozřejmě dost na poslední chvíli a tady se Vaxon bude muset ukázat co nejdřív, protože tady už nebudou žádný druhý šance, takže docela je velký tlak, tady může být na supporta. G2 Arctic, zatímco my sledujeme oba junglery a clearou, Spooky Kane má samozřejmě velice rychlej clear. Možná teďka ještě přemýšlí, že by se třeba vydal do nepřátelské jungle nebo dozad. Jenom je botlane, ale tam je jedna vadička, ta ho zatím nespatřila, protože Spooky už číhá v tom tribuši, ale je tak. Vachon společně se Sapou to respektují, vlna se pušuje k ním, takže nemají důvod se vytáhnout. Tohle znamení za mě dobré botlane synergy, kdy prostě supa s Vachonem, i přesto, že na vlastně nevidí jenom jungle na té vardě, kterou položí, tak i tak hrajou safe. Tady nějaký ten menší trade, blíží se i koldo, takže možná se tady potkají oba jungleři, Spooky. On ale odry koldo. Nakonec do báze. Koldo by teď mohl změnit průběh celé botlane. Sapa
musí rozhodnout, volí tušnou, tuhle jsou vej, oni mají vardu, takže Merca z VZZ úplně nehrozí nějakým vyskočením z keře, kde by teda to měl Vachon s Sapou extrémně těžký. Ale jo, jako s tím botlinka vychází fakt hodně dobře. Skarenin ten si taky bude budovat výhodu, koupil Kal, protože ví, že proti Sionovi to bude trošku farmfest, že to není úplně matchup, ve kterém prostě Aatrox bude řezat Siona, ale to asi není vůbec žádný. Krom možná jediný takovej, co mě napadá, a s tím ty budeš samozřejmě nesouhlasit, jo, protože ono se to nehraje, tak je Trundle top lane. To je podle mě úplně dokonalej pick do Siona, protože nejenže jako pilárem můžeš přerušit účko, ale subjugate, tam ty mu sebereš všechny rezistence, kvéčkem tam mu, že jo, taky sebereš většinu poškození, takže třeba možná, kdybychom někdy viděli tenhle pick, to by bys to líbilo, nebo je to fakt jenom takový jako možná někdy a Trundle teď není moc silnej. No, tak jako já si myslím, že hele, dokud Trundle jako nebudeme ho vídat každou hru, tak v tu chvíli už mě ten pick omrzí, ale dokud je to takový, že se třeba občas myhne, tak bych ho docela rád viděl. Myslím, že že je to možná i takový trošku zapomenutý pick, který by dokonce klidně tu hodnotu v té metě mohl být. Tady máme TP rozad, to tady týmu Sapap. Merca, to je hodně vytažený, tady bude obětovaný support týmu Sapap, že hnedka teleport Oskarina, ten co toho vůbec nebojí, ještě si flashne dopředu, zabije VZZ-ho a najednou G2 Artix jsou týmem, který trestá tu over agresi od týmu Sapap, která úplně teď nevyšla. VZZ pálí svůj flash a tady opravdu byl call, že se Merca obětuje, ale ten teleport byl tady za mě klíčovej, na tohle si prostě hráče musí dávat bacha. Merca, ten jako skočil za to Alistara, což musel vědět, že se tohle se může stát a ten teleport výborně využitej. Klauny naportil na top, takže TP advantage fakt využitá na jedničku. Oskarinen to zahrál čistě, ten trade, takže nakonec odešel s killem, trade flashu vlastně na topařovi a marksmanovi. Klauny, tady se přemýšlel o tom, že by sebrali toho kraba, ale už je tady Vachon. Zatímco stejně je tady Merca, takže tady se možná skilluje k nějakému tomu skirmeši. Koldu už má level 6 a jsou ulting lullaby, což je hodně nebezpečný spell. Spooky má sice svůj Umbral Trespass, ale proti té ukolebavce to účko zatím není zase tak moc silný a Kane jako potřebuje nějakou tu letalitu, aby ten champ začal dávat damage. Takže tady si myslím, že asi je dobře, že Sapap se rozhodli to radši pustit, nic neriskovat. A je to jeden krab, takže není to žádná hrůza, ale zatím G2 Arctic, pokud chcou najít ten dream comeback v té skupině, tak ta early game zatím vypadá dost dobře. Oskarinen s povedeným teleportem a zatím na botlane se jim podařilo zlátaný matchup. Máme tady další gank od Colda. No, ale Vachon flashe dopředu VZZ, teď zase úplně sám a hele, mně se ta agrese od Sapa plíbila, ta úplně prvotní, ale teďka to už jsou další dva killy, který tady botlane Sapa odevzdává. A i Koldo, Sapa, Vachon, teď na tom budou fakt dobře. Koldo se sebere ten kill číslo 4 a najednou z botlanky, která vyhrála early game trade, tak je 0-4 botlane. A Sapa má 2-0 pro svůj sever. Takže tohle z toho Sapa potřebují trochu uklidnit a kdyby tohle G2 Artix uhráli, kdyby tuhle hru zvládli urvat, tak je to pro Sapa hodně nepříjemná pozice, takže je potřeba tyhle se chybičky přestat dělat, protože ten gold lead pro G2 už tady je. No, Sapa se tady vytáhli, když neměli nikde poblížšího junglera, úplně na druhé straně mapy a to je většinou chyba, když to potrestáne mi jungler, to se stalo. Koldo, nesprávný čas na správném místě a okamžitě paneš na to nepřátelskou botlane. Tohle super, prožijí tu Arctic a zatím ten začátek je výtečný. 4-0, 2000 goldů k dobru. Tohle je určitě early game, se kterou můžou být G2 Arctic spokojení. Na toplince Oskarinen s nějakým tím menším leadem, přestože použil to TP na botlane, takže i Oskarinen podle mě s trochu povedenějším výkonem, než jsme mohli vidět minulý týdne. A teďka samozřejmě bude na G2 Arctic to udržet. Ale co se týče, dejme tomu Sapa, ti mají spíš takovou víc jako snowball kompozici a zrovna pick jako je Kane, Akalia, Samira. Když jsou pozadu, tak nejsou zase tak moc efektivní, to jsou v podstatě tři asasíni, kteří potřebují dopředu a sebrat rychle nějaký kill, ale jak moc jsi pozadu, nemáš dost poškození, nemáš ani třeba tu potřebnou vizi, abys vytvářel ty odchyty na své oponenty. A pokud G2 Arctic to budou hrát chytře,
tak si myslím, že bude docela velký problém pro SAPA pak třeba najít nějaký výhodný potečky, pokud G2 Artek neudělali nějakou velkou chybu. No, uvidíme, jestli teda G2 nějak naletí a pořád Samira, já teďka ono fakt přišlo strašně moc nerfů a ono se tomu říká zlý treatment, ne? Že toho čempiona vynerfuješ tak moc, aby se na něho zapomnělo a postupně ho budeš buffovat do nějaké přijatelné roviny. Tak moje otázka je, jestli Samira je v přijatelné rovině. Já když jako s tím někdo dokáže utýct solo queue a fakt tím má nahranou, tak to jako pocítíš. A ten čempion pořád damage má, ale se týče kompetitivního hraní to má, nebo nějakého toho vyššího ela, potkáváš Samiru ve svém solo queue a jak moc je to podle tebe ready a jak moc to teda je funkční a jestli to pořád může jít jedna V9? Můžeš mi odpovědět po tom, co Spooky zkusí zabít Sapu. Tomu ale nevíde. No, zkusil to, ale dostal docela na zadek. Zatím ještě nemá žádný attack damage ani letaletu, takže jo, ten Kane úplně damage nemá. Co se týče té Samiry, tak já i solo queue úplně nepotkávám, nebo spíš skoro vůbec. Ale osobně si myslím, že možná by si zasloužil nějaký ten menší buff, ale jako je asi hratelná, ale problém je ten, že je to jeden z těch marksmanů, který se v podstatě hodně líší tím playstylem, je to dost třeba podobně jako Kalista, prostě agresivní marksman, který má docela krátký range, Samira ta rovnou divuje dovnitř. Je to v podstatě jakýsi bruiser s hromadou lifestealu a většina takový marksmani nejsou tradičně v metě, Samira není moc soběstačná, musíš kolem ní docela nutně hrát a pokud se ti to nepodaří, tak pak ten pěkný musí vypadat úplně dobře a vzhledem k tomu, že celá botlinka Sapap má dohromady 0-4, tak tohle není úplně příjemný začátek pro Samiru. Ale Sapap s pěknou rotací, jsou to hledal dřív. Stejně tak si ho je zvládnou získat. Na tohle G2 Artek úplně nezvládli zareagovat a za mě docela velká škoda. Možná tady G2 Artek aspoň zkusí otevřít teamfight. Goldo, teď dostane knockup, ale Command Shockwave Spooky nemá moc životu hned na začátku. Umírá jako první, tohle bude kill pro Golda a Sapap. Najednou úplně nemají jak fightit, nemají ani ty důležitý power spiky, Oskarněn, ten se teďka může pusit dopředu a vypadá to, že G2 se nám probrali a se probrali fakt nebezpečně, protože v téhle hře zatím ztratili jenom jednoho draka a to je strašně malá cena, kterou musí platit za ten obrovský gold lead, tady už mají 3000 a problém je, že Lelia tak má prostě damage. Aatrox, ten taky, tikety jsou přizpůsobený, takže fightit můžeš, ale bavili jsme se o tom. Akali s Merkurkama, ta fightit nemůže. 0-2 Samira, ta taky ne, a Kane, který nemá dokončený svůj mythic. Ten to prostě moc neudělá, ani ten Sion, ještě není tak tanky, jak by chtěl být proti pěti hráčům, takže Sapap tady fightí nejen proti tomu gold leadu, proti těm pár itemům navíc, ale fightí ve svých mythiků, který jsou pro mě asi pro jejich kompozice mnohem důležitější. Spooky teď ještě k tomu musí do flashe a jo, Sapap, kteří hráli fakt sympaticky, říkali jsme, že se ničeho nebojí, tak mám pocit, že teď už působí trošku, nechci říct ztraceně, ale zmateně. Zase jo, Sapap, možná si to ukousí příliš moc a jde trošku vidět, že dejme tomu, ty máš jako agresivní botline, která má potenciálně tu silnou 2-2, ale vzhledem k tomu, že na midlane máš toho Kane'a a Akali, kteří jako než naberou tu sílu, tak to chvíli trvá. A vlastně G2 Artek využili krásně to okýnka, kdy Spooky a Tuho nebyli tak moc silní a Koldo mohl gangovat a za tu Liliu prostě přispěl. Pomohl své botlane, získal tam nějaký killy. A najednou asi jde vidět docela ta díra v tom, že jak jsem říkal, to mid jungle duo, hele, tam úplně moc synergy není. A je to takový to, ok, tak doufáme, že se nějak nedostaneme na svoje temy a pak budeme mít hromadu asasínů, kteří zničí nepřátelskou backline. Což sice fungovat může, ale pokud tvůj oponent správně identifikuje ty win kondice a využije té tvé slabé chvilky, tak se můžeme dostat do chvíle, kdy G2 Artek prostě s tou hrou začnou utíkat, což můžeme sledovat právě teď. Sapap ti se brali aspoň toho jednoho Rift Heralda, který by teďka měl urvat nějaký ten plátík, ale už je tady Koldo, otvírá další fight. No, ale Command Shockwave používá ta lullaby, tohle byl one shot na Kane'a a jo, tohle bylo fakt rychlý a To byl Herald, který mu dal 320 a on odezdal kill, který dal oponentům taky tak 400, takže dobrá situace, no. To jo, a
je tady další jako problém, jo. Ono, ty chceš je teda Blue Gaina, takže musíš hitovat range čempiony. To jsou jenom dva, to je Orianna a Sivir. A zatím teda jako Spooky úplně nenafarmil podle mě formu. Jakože my to nemáme asi jak zjistit, kolik on má z té formy, protože observering neděláme my, ale dostáváme ho samozřejmě od produkce European Masters, takže bohužel tady takový ty naše koly. Ale jak je na tom Kane, aplikovat úplně nemůžeme. Ale za mě jich nemá moc. Jakože Spooky než se promění, tak bude 0-4 třeba. Nebo jako tímhle tempem, samozřejmě nechci ho úplně podceňovat, ale tahle hra fakt jako pro Sapap nevypadá dobře. Že no, nic tady nevypadá dobře. Jako zatím, co si budem, tak Spooky úplně nemá formu. Ha, stejně jako zbytek jeho týmu. Sapap, tohle možná trošku přebízky, úplně to nevychází, zkusí aspoň nějaký play na to play na Oskarinina. Tohle by mohlo být, Aatrox, Ray dostane spoustu crowd controlu, tak nemůže vůbec nic dělat Spooky. Nakonec ten kill nesebere a VZZ se nedostal na range, neudělal tamto písmeno S, proto aby se mohl začít točit jako správnej Katarino Samira main. A tedy kill opět nepřichází a za to G2 Arctic Sapa sebere first break goldy solo pro sebe, pro svůj scalující Sivir, která bude tak strašně těžká na zabití. Zase prostě vůbec nic Sapapu nevychází a Klauny, OK, z toho nic nevychází, tak aspoň to, že Sion je dost tanky na to, aby mohl zmlátit Sivir, protože to je takový ten marksman s jedním itemem, že jo, proti tankovi s jedním itemem, no, prostě jako není fair, to všichni, kdo hrajou LoLko, tak moc dobře víme. No ale, co by teď měli podle tebe Sapap udělat? Protože uklidnit hru proti Orianně se Sivir a proti Aatroxovi, to je dost scalingu. Sapap musí podle mě i hned zkoušet trestat koukoliv, kdo se někde vytáhne sám, když na sideline, nebo zkusit pokempit nějaký ten křák, ale těch možností tam nejúplně nejvíc. Engage, nebo nástroje pro engage by tam byly, mají rel, mají Siona, takže otevří ten fight Sapap ještě můžou, ale s tím, že je tam tolik defensivních nástrojů pro G2 Arctic, nejenom že Freskovi staví Everfrost, protože ví, že většina šampionů z týmu Sapa prostě bude ve Oxechtu, nebo spíš všichni šampioni, takže ten slow, případně root, může být velice efektivní, do toho ty bonusu byly životy, které mu pomůžou přežít. Zone jako první pro Kolda, to se mi taky neskutečně líbí, Aatrox, ale to jsme viděli na top lane, ten má úplně hromadou healingu a Alistar má svou ulty, takže toho taky nezabiješ, takže maximálně dá Sivir, ale tam má spell shield, je zatraštěn rychlá, do toho máš je Gale Force. Tady je strašně těžký pro Sapap někoho zabít a tohle přesně to, Sapap chcou někoho přečíslit, to je ten způsob, který, to je ten jediný play, který může vyjít, Oskarinen, ale není tam vlna, Sapap teďka seberou tu nepřátelskou vlnu, Oskarinen ví, toho čeká, ale tohle, tady mají žítvat hodně času na to nějak zareagovat, někdo se může přijít, Koldo už se blíží a Sapap se možná budou muset stáhnout, tohle bylo hodně nahulváta a nebylo to vůbec připravený. Teď otázka, bylo to zoufalý a nebo to bylo takový to, že hele, pojďme zkusit něco udělat, třeba to vyjde. Tohle se musí zkoušet, protože když to neudělají, tak jo, tak ta hra bude prostě over a vzhledem k tomu, že G2 Arctic jim nedovolí jim ten play udělat zadarmo, tak je to těžký. Tady Sapap spolíhali na to, že G2 Arctic udělají třeba nějakou chybu, to se ale nestalo. G2 Arctic reagují výtečně a Sapap jenom vlastně celou tu dobu krváceli na farmu, třeba na time midlane a ztratili nějaký ten camp, takže tohle je ono, jako Sapap se můžou pustit do něco zoufalého, ale když to nevyjde, tak ztratí ještě o to víc. No právě no, a možná kdyby jsem jako nějak strašně, teďka jsou tam nějaký, dejme tomu power spiky a tím chci říct, že mají aspoň dokončený mytiky, ti klíčoví hráči. Tak možná, kdyby se jim povedl jeden fight a bude to těžký. Jo, jako bude to těžký přes tu lullaby, přes shockwave, který, když Orianna jedla, já jsem na tom fakt dobře. Já říkám, že to bude jednoduchý. Teď dajování na Oskarněna. Pět hráčů, i teleport použitej, VZZ si sebere kill, bude to tradenutý za Heralda. A okay. Tohle je a zavěš, ale je to věž zavěš, kill k dobru. Herald tedy bude použitej, teď asi ne, já bych řekl, že možná Koldo bude čekat ty dvě minuty na draka a potom Heralda použije.
A možná i ta Infernal Soula pro SAPAP, kterým by se povedlo udělat nějaký lucky prostě play, odchytit dva hráče, tak potom najít Infernal Soulu, vždycky třeba třikrát za hru, odchytíš jednou za pět minut, odchytíš třikrát po sobě Colda. Máš Infernal Soulu. Jo, úplně jako na základě takovéhle maličkosti, takže jasně. Pořád věřím, že SAPAP jakž takž vyhrát můžou, a pak jsem se podíval na to, jak je na tom dobře SAPA. Ne jako SAPAP, ale SAPA. Jo. Jako ten, Sever, ten no. Je obrovský. To je Sever, která je prostě napřed 20. minutě. Klauny, je to docela vytažené, ale a tady jsou spoluhráče, to je jenom freskovi. Takže tady Klauny prostě jenom nakráčí na jungle, dropne tam jednu vadičku. A SAPAP, ten god lead, je to nějakých těch 5000, to už se chvíli drží. A aspoň teda ten damage už tam pro ty asasíny je, což je samozřejmě dobrá zpráva, musím to vidět na botlane, že když se SAPAP takhle na ně jako grupnou a dají si s ním trošku neférovej fight, tak to pro ně fungovat může. A co jsem si dělal pozor, tady je další engage od SAPAP. No, jdeme fightit. Tuoj skáče dopředu, dokonce i Klauny flashne směrem na SAPAPu, kupuje hodně času. Tohle se ona bude pořád docela těžký zabít, ale Oskarnin, ten si na druhé straně mapy vodí 4 hráče a ještě k tomu je to Aatrox, který toho poškození má fakt dost. Klauny, ten čas se koupit může, ale toho damage tady tolik není a tedy teleport je pryč. Tuoys nemá svůj flash a SAPAP kill úplně nenašli. Co jim může ale trochu hrát do karet je, takže Oskarnin nemá svoje summonery, ani SAPA nemá flash a heal. Takže Marksman, týmu G2 Artix, to bude mít v následujícím fightu trochu těžší a jako tohle je opening, který SAPAP můžou využít. Jo, to bylo solidní TP rozhled svých oponentů G2 Artex, kteří byli možná trošku moc vytažení a ne úplně ready najít okamžitě odpověď, tak je tak, ten fight zvládli, ztratili samozřejmě nějaký ty samolary, což je to klíčový, na to se SAPAP teď musí soustředit. Time a ten flash a heal, protože Sever z flash a healu, tak jako má sice ten Gale Force a Spell Shield, ale když je to Kane, Akali a Rell, co na tebe skáčou, tak to není úplně nejjednodušší se ubránit proti takové kavalery, takže možná se nám tady brzo naskytne nějaký to okýnko pro SAPAP, ale stále, ta výhoda je téma obrovská, takže pokud SAPAP nějak otevřou ten vítězný fight, tak to musí být zatraceně dobře. A ideálně, když budou G2 Artek právě nějak rozdělení, protože pokud jako je hezký, že Severce se nemá flash ani heal, ale když G2 Artek budou někde v pěti a zvládnou ten fight hrát společně, tak Akali, Kane, ani ta Samira se nikdy na ten match nedostanou a prostě Aatrox, Orianna, Alistar ten fight úplně zdemolujou. A ještě k tomu mají G2 Artek samozřejmě tou Lutek Lullaby, která je podle mě výtečný nástroj proti takovým asasinům, protože můžou rozsvět to ten fight, tohle je zajímavý teleport od Preskovy, protože tahle věž stejně padne, takže úplně nevím, co tady mi dáš tím učit, tak zamýšlel, že tohle byl za mě trošku zbytečně spálený teleport, není tam žádný objektiv, možná G2 Artex zkusí nějaký play, Spook je trošku vytažený, Archon hledá headbutt Pulverize, ale ještě není v range, takže tady se SAPAP jenom stáhnou, protože ví, že tady nemají tu hola. A G2 Artek jdou. O, tady tohle bude odchyt na VZZho, ten netka pálí svůj flash, Spooky nemá dost životů, SAPA zapíná svůj on the hunt a tady tenhle lov může opravdu začít, 2 killy padají pro G2 Artek, SAPA je najednou killing spree, vykástěnej Rift Herald na top lane, bude i týr číslo 2 se týče těch věží, takže ta padne taky. Dva itemy dokončený na Lily, dva itemy dokončený na Sever, to jsou ty power spiky, kterým teď SAPA úplně nemůže čelit, ale sleduj tu Oize, ten jde dopředu svý Akali, shutdown, Sever Spooky a tihle dva asasíni ještě neřekli poslední slovo, tu Oize získá kill i na Coldovi a tohle je úplně jedno, jak už dopadne, SAPA získali dva shutdowny na Kejna a na Akali, to jsou ti dva hráči, kteří pořád můžou najít totálně out of nowhere. Velký one shot. Ještě k tomu tier 1 na mid lane. Tohle bylo dobrý. Tohle bylo dobrý pro SAPAP a konečně i oni ukazují, že mají co říct. A ten gold lead, když se podíváš, to tak je najednou 3600, protože když se bereš takhle dva velký shutdowny a i když ta situace předtím nevyšla, tak ten gold lead prostě spadne. Jo, ten začátek byl krásný na G2 Artek, který odchytili rozdělaný SAPAP, ale pak uvidíme ten Rain Gage, který se povedl na jedničku G2 Artek, který použili v podstatě všechny, téměř všechny svoje ultimátky.
Tady, hrba plově dáš na spooky, jo, ale čítujete k rozdělení. Perskovi není v pozici, kde by mohl dávat damage anebo chránit svoje kerýčka. A Sapap správně spatřili tu příležitost a jak když ve výsledku to trainuli jenom za jeden kill, tak dva shutdowny, to je obrovská porce goldů, která padá. Do kasečky týmu Sapap tohle si G2 Arctic úplně nepohlídal, no a ten snowball zatím není úplně čistý. Jako G2 Arctic to nemusí mrzet nějak extrémně, protože oni samozřejmě pořád skillou velice dobře. Ale jakmile začneš dávat killy tomu Kainovi, Akali, my už jsme viděli Akali v rukou. Midaře Sapap a že to vypadalo nebezpečně najednou, má dva itemy, je to ten agresivní build skrz Night Harvest, takže maximum poškození a do toho spooky dokončený umral Glaive na klírování té vize, což se rozhodně bude týmu Sapap hodit, protože oni potřebují, aby to očí tak viděli. Co nejméně tady, engage na Skorinena, ten ale jenom bokne do kytičky a uteče. Ale na druhou stranu ta hra od Sapap je najednou mnohem příjemnější, je taková, že už nevypadají tak zmateně, ale že pořád hrajou proaktivně, že už teďka asi ví, že se to úplně nepovedlo a bylo by divný, že by to nevěděli, jo, ale že už zase přestali dělat takový ty úplně jasný chyby. Už na mě zase působí jako tým, který přišel vyhrát a který to nedá G2 Arctic zadarmo, že si jdou za nějakým tím svým herním plánem. A vycházím to. Takhle to na mě začalo působit od té doby, co tam padly ty dva shutdowny od toho prvního killu, který tak trošku prolomil to perfect score, který G2 Arctic měli a fakt to jde za mě trochu poznat. Nevím, jestli to působí jenom na mě, ale přijdou ti sama taky trošku jinačí. Na mě taky. Docela jo. Tak je otázka, jestli se pak zvládnou ještě najít něco, že G2 Arctic jsou pořád napřed. Ten je stále dost velký a v té pozici, v jaké Sapap jsou, tak bude stále velice obtížný nacházet ty play. Aspoň jedno, co můžeme, dejme tomu, na základě čeho si můžou Sapap podechnout, je, že se brali toho jednoho Mountaina, takže ta Infernal Soula, pokud vůbec přijde, tak nepřijde zase tak extrémně brzo pro G2 Arctic. Tady G2 jsou grupnutí rovnou v pěti hráčích, možná hledají nějaký engage, protože oni ví, že 5v5 to je fight, který by měl jít pro ně. V tu chvíli se můžou pohlídat ty asasiny, který skáčou dopředu. Jak má se G2 Arctic rozdělí, tak to bude samozřejmě signál pro Sapap najít nějaký ten fight. Drak se spawnuje. Tohle si myslím, že by Sapap spíš měli pustit. Ale možná oni to budou chtít fightit. Tady se nám otevírá ten fight. Jako nachází Spookyho, ten netka zapíná své účko, sleduje klauny okolo, kupuje času, Mersa flashne dopředu se svojí rel, ale tohle není dobrý. G2 Arctic, tenhle fight zvládají uhrát, ještě je tady VZZ, který by se chtěl začít točit, ale double kill sebere Freskovi na jeho Rianě, two hoys. Teď utíká do bezpečí, není tady ani perfect execution, není tady ani flash. A Sapap opravdu tohle asi měli pustit. Nejspíš jo, nejenom že samozřejmě teď ztratí draka, tak tomu odezdal ještě 3 killy, takže najednou ta výhoda, kterou se Sapap na základě toho dobrýho play podařilo co stáhnout, tak je zpátky. A ještě jo, něco větší než předtím, teďka to čítá nějakých 5500. Nejspíš očekávám 3 tomový power spiky, jak má se G2 Arctic vydají do báze, protože mají u sebe opravdu hodně goldů. Tak uvidíme znovu ten fight, klauny. To rozbíhá dopředu, sledujte práci jako na ten zóní, Spooky jo, i tuho a Spooky ani tuho se nedostali. Celý tom fightu na tu backline a i když ten engage vypadal celá pěkně od Mercy, tak on tam byl sám za tu rel. Jeho midlaner a jeho jungler nebyli v pozici, aby se dostali na ty klíčové cíle a v tu chvíli jako můžeš dát sebe lepší engage za rel, ale když tam nemáš ty spoluhráče, co rozdají ten damage, potom co ty dáš to svoje CC, tak ten engage zkrátka úplně nevíde, tady Sapap nebyli na jedné vlně a G2 Arctic věděli, že když se grupnou, ta ten fight prostě pro ně vyjde. Zonia dokončená pro Freskovio, Sapa má 3 itemy na sever, Lord Dominix jako třetí pro něj, to jsou obrovský spiky. Na druhou stranu tuho, ten už má void staff a za chvíli to bude level 16 Akali, takže bacha na něj, protože jako tuho už nám tady na jednu parádičku předvedl během toho jeho prvního výkonu za Akali minulý týden. Ale já třeba nechápu, jak to, že se Spooky drží tak dobře. Jakože na to, jak to vypadalo tragicky, 0-2-0 Kane, tak Spooky není zas tak moc pozadu. Což je docela sympatický. A jo, dobře jsi zmínil, že tvoj jaký, na tom fakt výborně. Ale může začít dělat obrovský problémy. Na druhé straně ale i Freskovi, má perfektní hru s Orianou. A tím, že říkám perfektní, tak jako opravdu perfektní. 4-0-4.
290 CS. Zatím G2 Arctic. Arctic. Já se na to musím odvyknout. To půjde. No, G2 Arctic ti se zase grubují kolem midlane. Sapa sebere red buff a zatím všechno napovídá tomu, že tohle je příprava na Barona Ashura, kterýho G2 Arctic rovnou začínají. Sapa mají ještě trošku času, ale už měli pomalu, ale jestli se blíží k tomu pitu, jinak to Barona pustí a to by oni určitě nechtěli. Přichází klauny, G2 Arctic přerušili tenhle objektiv. Oni, ale jakože G2 i líp scalujou. Jo, je tam Morjana, je tam Sivir. To, no to strašně těžko hledá jakákoliv odpověď. Pokud ta odpověď ale není jakákoliv s Kainem. Takže uvidíme Koldo. Musí do flashe klauny, ten tady najde ještě Vachona. Novej support pro tým G2. Teď tady byl ponechaný na chvíli sám, ale Oskarnin ten už naportí zpátky do fightu a chudák klauny, který chtěl najít příležitost pro svůj tým, teď platí životem. Koldo, zbytek jeho týmu, ještě budou hledat Spookyho. Protože mrtvej Spooky znamená, že tady nebude smite, ale moje otázka je, jestli Koldo chce jít takhle blízko ke Spookymu. Oskarně najde Kejna, tohle Spooky ještě flashne a to byl spálený flash za mě trošku, možná to měl Spooky přečíst, že už se z tohohle dostane. No rozhodně, tohle by nejspíš měl být Primero Nashor, protože jít tu Arctic a ale za mě G2 volí velice sympatickou strategii po tom, co odezdali pár třeba killů zbytečných na té top lane, který ještě dali sapap nějakou naději a nějakou potenciální šanci na comeback, tak G2 Arctic využili strategii, prostě se grupní lol a ono to vychází, protože oponenti nemají jak se dostat. Samira, Akali a Kane ti jsou v každém fightu pohlídaní a přesně tak to má vypadat. K tomu, že sapap jsou pozadu, tak se nemůžou jen tak zvolit, kde budou fightit, nemůžou jen tak jednoduše vyšestit vize. A G2 Arctic, pokud uvidí všechny vlastně přicházet a sapap nenajdou nějaký překvapivý TP play dozad, nebo nějaký flank, nebo půjdou na G2 Arctic z víc úhlu, což je něco, co by oni ideálně chtěli, protože pak ten fight může pát docela dobře. Tak tohle G2 Arctic zvládne na jedničku, najednou ten god lead se přehoupil, za chvilku to bude 10 litrů pro G2 Arctic a pro ně úplně jiný, dejme tomu, naprosto rozdílný výkon, než to jsme mohli vidět od G2 Akademky minulý týden. Zatím velice dobrý zprávy pro ně, teď už je důležitý to jenom doklepat. 30 teřin od Drka, sleduj pozici Spookyho, ten hledá přesně nějaký ten flank, nějak obejít G2, ale G2 ti řeknou, hele, prostě jdem, pohoda, nás nezajímá nějaký drak. Ale problém je, že ten drak je tam až za 15 vteřin, to je jako hodně moc času, který tady G2 Arctic mají. Hele, klauny už se ale rozjíždí směrem dopředu, narazí ale do své už zničené věže. Takže spálený účko ze Siona a najednou jsou sapap rozdělení najednou. Nejsou ani dřív u toho draka a ztrácí věž. Inferno Soula je teď pro G2 Arctic. Ještě blíž než kdy byla. O, tady to sapap zkusí, oni nechcou pozít do Soulu, TP od Klauneho. Možná poslední fight. Možná poslední fight, Tome. Mersa tady dostává spoustu poškození a umírá první klauny. Ještě tady zombie Sion a VZZ se svojí Samirou nedokáže uřadovat. Shutdown získá aspoň tuoj. Je to ale jenom jeden kill a tohle by musela být penta. Pro midlanera týmu Sapa ta se ale nekoná. 5-1. A alespoň si tuoj může říct, OK, zničil jsem Freskovému to perfektní skóre. To je ale úplně všechno, co tady mohl sebrat, protože G2 Arctic si jdou pro svůj první win ve skupině B a chtějí překvapit Sapap a možná i své fanoušky. Pokud ne, tak to je přesně ten scénář, o kterém jsem ti říkal, že pokud se G2 Arctic dokážou vskopit jenom na jeden zápas, tak to bude proti týmu Sapa. Jsi to věděl. Hele, já jsem ti říkal, že ty predikce občas vychází docela pěkně. A já se těším na jednu věc, to bude ten graf, který vždycky dosáváme po hře s těma goldama, jo. Protože tam fakt padaly ty shutdowny a my jsme se o tom bavili ve hře, že
to trochu skákalo. A jo, my jsme ho dostali takhle rychle. Tak jo, no, děkujeme. Tak opět. Moc to neskákalo. OK, tak za stolik to neskákalo. V té 23. minutě trochu, jo. No, tam to tak, takový menší propad, jinak by to byl takový hezký kopeček, který je dobrá nahoru, takže tam se jako ten kopeček tak trošku začal chvilku klesat, nebo spíš stoupat pomalej, ale jo, jako to byly drobný chybky od G2 RTK. Sapap, asi si ukousil, přijdeš s tohle kompozicí, když jsem byl fanoušek té botlane, tak pro mě to mid jungle duo, to už byl až moc jolo, až moc solo queue. A asi radši bych viděl, pokud máš tu Samaru, kolem které potřebuješ hrát, tak chceš mít medaře, chceš mít junglera, kteří ti můžou pomoct takhle, si pikneš sice jako weak side top lane, ale pak máš mid jungle duo, který společně žádnou extrémní synergii nemá. A ve výsledku to vypadalo tak, že G2 Arctic utekli v té early game strašně moc, vlastně po tom začátku byly to fakt 4000, potom co nám skončila zhruba line phase a to je deficit, ze kterého se vrací neskutečně těžko do toho G2 správně kontrolovat ty drakey, jednou sice pustili, ale to nebyla žádná hrůza, takže pěkná hra G2 Arctic, myslím si, že i Vachon, jejich support, který tedy bude hrát i po zbytek dne, tak odehrál docela solidně a G2 vypadali jako docela jako doma, hráli svou hru a najednou působili dost jistěji než minulý týden, takže není radno ještě podceňovat G2 Arctic, když já jsem říkal, že pro ně ten úkol ještě najít ten postup je podle mě téměř nemožný, tak po té první hře možná trošku ještě změnit svůj názor, protože tohle G2 vypadalo fakt dobře, ale zase, to stejný sapap ti podle mě nemůžeme soudit podle téhle jedné nepovedené hry, protože i ten na tým nám samozřejmě minulý týden ukázal začít toho loket a proč bychom neměli podceňovat právě je. Dvě věci. První je teda změna toho supporta, než dojedeme tenhle ten zápas, protože vlastně tyhle dva týmy budeme sledovat celý den, což nám otvírá trochu víc možností se vždycky po hře pobavit o těch různých změnách. Když je vidíme jednou za den nebo obden, tak je to takový jako OK, ale už se o tom nemusíme bavit, čeká nás úplně jiná skupina, úplně jiný hry, takže get me out, ale teďka se k tomu můžeme trošku vrátit. Takže změna supporta je dost možná čistě na základě té komunikace, protože já si nemyslím, že FIAS je nějak jako mechanicky špatný hráč, ale že to bylo v tomhle. A spíš té druhé věci. Přijde ti, že to bylo tou kompozicí, anebo podle mě, kde se to zvrtlo, tak bylo to, že Sapap, kteří zahráli fakt dobře ty první levely na botu, tak pak tam odevzali 4 killy. A když ti rel se sami rou začnou z 0-4, tak jestli si myslíš, že tohle prostě už nebylo over. Jo, to byl taky obrovský problém, tam to se pak pouštěli strašně zadarmo a šlo vidět, že dělali takovou tu typickou competitive chybu, že chodili pro nějaký ty solo playe s tím, že to nebylo úplně dohodnutý s týmem. Kde byl Tuho v tom fightu? Kde byly třeba ty teleporty? Od týmu Sapa, ať už top lane nebo z midline, to byl pokaždé tedy Oskarinen, který se připojil třeba na ten první fight, ale jakoby botlinka týmu Sapa, když mi se ten matchup líbil, do kterého šli, tak nedokázali to podpořit, ten dobrý matchup i tím follow-upem a zkrátka tou pomocí od svých spoluhráčů, byli tam na to ve dvou a vzhledem k tomu, že se pak pouštělo těch situací jenom ve dvou, tak bylo jasný, že, nebo ne, že by to bylo jasný, ale pokud G2, tak se to se na to týmově správně zareagují, tak z toho vyjdou lépe, což se stalo, takže to byl samozřejmě taky obrovský problém a G2 Arctic v té komunikaci nevypadalo to úplně nejvíc clean, i teda Sapap s tou komunikací nevypadalo úplně clean a do té první příští hry si musí zajistit, že pokud budou někde fightit a hrát kolem nějaké linky agresivně, tak na to nesmí být sami. Tak jo, my si dáme kratičkou pauzu a budeme pokračovat s duelem o první místo, který teda ještě automaticky první místo neznamená, ale dost to tomu týmu, který tenhle duel vyhraje, pomůže Misfits Premier a Go Rogue, dva Academy týmy, takže se máte rozhodně na co těšit a mě zajímá, jak moc Misfits dotáhnou ten svůj snowball k dokonalosti během těch pár dní, takže nikam neodcházejte a za chvíli jsme s Tomem zpátky.